Takže na zdraví, já jsem Dami a dnes jsem tu společně s Kibim a Gami. Ahoj. Zdar. A určitě se ptáte, co to je. Toto nejsou klasické kostky. Co to je, Dami? No toto je nějaká podivná hra League of Legends. Vidíte, tuto hru opravdu neumíme. Ano. A já jo. Je tady Gami. No i tuto hru hraje opravdu hodně. Tam je opravdový profík a vyzval nás na opravdický souboj. U lidi, co se dostalo? Je to šílené. Ne, já jsem zemřel. Gami, nechceš nám vysvětlit, jak se tato hra hraje? Ne. No to o tebe opravdu nebylo hezké. Já vím. Sakra. To je šílené. Vy si poradíte, já ve vás věřím. Ať bychom zjistili, jak se toto má správně hrát. Sakra, to je šílené. Tak sledujte, co dělám. Já mám nějaké zlaťáky. To je opravdu. Ale my nemáme stejného šampiona, jako máš ty, Gami. To ale vůbec nevadí. Musíte zjistit, co váš šampion umí. Opravdu nevím, co jsou tyto malé příšerky, ale nejspíše je mám zabíjet. To ano, já jsem zjistil, že z nich můžeš získávat zlaťáčky. Já se opravdu utočit. Měl by si dávat pozor. A ne, co se to děje? Ne. Já této hře moc nerozumím. Ne, jsi zlá opravdu. Ach ne, opět jsem zemřel. Zkusíme to koupit, jako mi to doporučuje. To je šílené. Zkusím si koupit rychlé boty. To budu opravdu rychlý. To je hrozné. Nemá šanci, stůj. Určitě dokážeš. Co se stalo? To je šílené. Lidi, to mě opravdu štve. A ne lidi, já se nemohu hýbat. Jako kdyby se mi to seklo. To není možné, máš asi opravdu otřesný počítač. Ne, tomu se říká omezení, to přijde, funguje. Co to znamená? Co? To znamená, to že svůj útok na ti zakážu používat tvoje schopnost. Jo, až si z nás srandu. Ne, vy máte takové věci taky, ale musíte se je naučit použít. Asi opravdu přehnal. Těžké. Na, tady máš. Sakryš. To stalo. Ale ne lidi. Zemři. Takhle mi opravdu nejde. Já umírám. Má Gami za výborného šampiona. Kdybych měl takového, tak bych se měl dotknout. Kiby, jak se používá tento léčivý lektvar? Takto. To je opravdu šílené. Klikuj, Dami. Tak jsem opět mrtvý. To znamená, že to přítel dominuje. Já nevím. Že dostáváte na zady. Ale ne. Nová úroveň. To určitě vyhrajeme. Nemáte šanci. A přeci 2-1. To ano. Tady máš. Chcím se vylepšit. Poslal jsem mocný projektil. Opravdu silné. Ano. Kiby, tady jsou nějaké slepice. Když je dlouhý, mohl bych mě sekat na velkou vzdálenost. Pojď sem, Kiby. Co to je za slepice? Já opravdu nevím. Zkusím se zrychlit písmenem D. A sakra. Kiby. Co to je? To je šílené. Na tebe útočí, já ti pomohu. Ten opravdu nehorázné. To je za bláznivé slepice. Tady pokládáš. Tohle. To je drak. To je nějaký kráp. To je mocný drak. Ne, to je kráp, aha. Koukni do něj, on ti nic neudělá, je hodný. Pohlaď ho. Strašidel. To je strašidel. Zkusím to. Ne, on mě útočí, musím ho zabít. Pohlaď ho, tě má nás. Dami, uteč, já musím zabít toho draka. Já na tebe ale použiju, ne, ten je tak silný. To je mocné. Musím si koupit léčivý. Já ti zdrhnu. Koukej. O sakry. Vidíš, tato hra je opravdu hrozná.
Radši se vrátím ke kostkám. Tak dámy, tohle mě opravdu moc nebaví. Protože to neumíte. Naštěstí nějaké strašidelné vlky. Vážně? Já bych to zavám. Já ti pomůžu. Sakra. Umíš tu samou činnost. Máme stejného šampiona asi. Ale vypadá trochu jinak. Opravdu divné, vypadáme přeci jinak. Trochu. O, to je mocné. Vzali porazit toho vlka. Já na ní vystřelím mocný projektil. O, sakra. Co to je? O, opravdu šílené. Já na to útočím. Já mám zvaťáky. Kaška. O, co to je? To je kouzlo toho šampiona, přeci. Sakry. Jaká strašidelná žába. Já využiju a tady je nějaký kamenný. Tady je nějaký kamenný velikán. Gami, sklidni se. Tady je zase ten zlý kráp. Co to je za souboj, ty podvádíš. Já nepodvádím, vy to neumíte. Podvádíš. O, co to je? Co to bylo? Co to je za podvody na nás? To není možné, to je neporazitelné. Já jsem doplnil ty lehtvary, koupím si 4. Jsi mrtvej. Počkej na mě, Kirby, já si počkám na své boty. To bylo hrozné. Já jsem slyšel, že v této hře musíme zničit tuto věc. O, já můžu dokonce přejíždět po mapě. Zkusil jsem to zničit, ale nefunguje to. Já to jdu zničit. Kiby, vydáš se na výpravu se mnou. Zkusíme to. Dám. Já si vás najdu. Ještě bych chtěl prozkoumat tu velikánskou mapu. Musíme jít tajně. Co to je za malého tvora? Kde je malý tvor? Úškatý čertík. Šílená. Bacha, tady jsou zase ty šílené slepy. To byla past. To je tady. Ale ne, tady je dřevěné monstrum. Ty to nějaký... Já vás najdu. Rudý pařezáč, to je hnusné. Velká příšera s bufem. To je hnusné. Pravdu se toho bojím. Já na to útočím. Ukázal jsem to porazit. Dámy, tady jsou kamenná příšerka. To snadné, to je kameň a vždyňky trošky. Prastaví kameně. Jdu si pro vás. Já se zrychlím. Já se počím jako fidget spinner. To je šílená. A ne, oni mě zabijí. Ne, já ti pomohu. Já rozničím ten krystal. Ten Nexus. Ne, tady s tebou. Tady je velká věž. Já mám málo životů, co to je? To je hrozné. Sakra. Zíbráčtí. Vy jste hlupáci. Ty jsi... A ne. Ty jsi byl popraven. Popravili mě. Ty podvádíš, Gami. Já si asi koupím na starou věc. Já nepodvádím. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Ach ano, to jsou ty figury, jsou holí. Ty, tady dříve nebylo nic, ale spavl... Spavnula se tady obrovská příšera. Jdeme žlebový hra. Jdeme jí porazit. O, to mě odpálilo. Sakra. Lidi, co jsem to udělal, já jsem opravdu silný. Hustý. Ahoj. Já mohu mít své QV. Proč to nefunguje? To je, já jsem znehybněn. To je šílené. A ne, gumy. Jaké gumy? Nepronásleduj mě, nebo tě já tě zničím. Tě muset zabít. Pomoc, já jsem... Já mám kameru jinde, já nevím, co mám teď dělat. Pomoc. Jak se tohle hraje? Lidi, to je šílené, těžké. Zmáčkni Z. Ach ano, máš pravdu. Ty lidi, já jsem gumy ho skoro zabil. To je podvodník. Lidi, myslím si, že touto tragédií to ukončíme. Je to opravdu hrozné. Jsi tak, lidi.
opravdu nejde. Ale že to byla zábava, mě to bavilo. Tuto hru vám absolutně nedoporučuji. A nedoporučuji vám ji hrát s Gummy. Ale... Hrajte si radši Minecraft. Ale nezapomeňte dát odběr kanálu Dummy. Ano. Odebírejte tento kanál pro zábavná a poučná videa pro mladé i dospělé. To jistě. Takže my se tedy s vámi loučíme, lidi. Je tak, s Bohem! Ahoj! Pokud chceš vědět o všem jako první, sleduj naše Facebooky a Instagramy a nic ti neunikne.